dalšímu přípravnému utkání na umělou trávu Malšovického stadionu si otroci pozvali soupeře ze Viktorie Jirny. První šanci měl Martin Nosek v 11. minutě po přihrávce Vlkanovi, ale mířil nepřesně. Úspěšný nebyl ani Honza Pázler v minutě 17. A první branka tak padla ve 22. minutě. Rohový kop Zorvana prodloužil Vlkanova a Martin Nosek se nemýlil. 1-0. Ve 25. minutě byl ve Vápně faulován Funda a rozhodčí Lerch nařídil pokutový kop. Ale Honza Pázler tentokrát neuspěl a tak se skóre zatím neměnilo. Jinak tomu bylo již ale o minutku později, kdy Zorvan poslal míč před branku a Adam Vlkanova, hrdina zápasu, zvýšil vedení na 2-0. Čestného úspěchu se dočkali i hosté z Jirny, když ve 32. minutě jejich kapitán Kejha po závaru po rohovém kopu snížil na 2-1. Ve 38. minutě Milan Černý poslal pěkný míč před branku, ale Pajer mířil vysoko. Poslední záchvěv v útočném snažení našeho soupeře přišel ve 39. minutě, kdy tyčku trefil Vondráček a účet prvního poločasu na šance uzavřel Honza Pázler, který mířil mimo po přihrávce Ládi Martana. Druhý poločas začal nádhernou přihrávkou Fundy na Vlkanovu, který obešel všechno, včetně brankáře, dočekala a zvýšil pohodlně na 3-1. A hned o minutu později si oba dva jmenovaní přihrávky do gólu vyměnili. To hosté z jeden ztratili míč v rozehrávce, Jirka Janoušek ho pro nás získal, přihrál Vlkanovovi, ten uvolnil Fundu a ten nekompromisně posílá otroky do vedení 4-1. Další branka, opět ní měl nohy Adam Vlkanova, takto se krásně uvolnil ve Vápně soupeře a předložil do tutovky Honzovi Pázlerovi. 5-1. V 62. minutě opět táhne míč Vlkanova. Přichází centr před branku. Ke střelec se dostává Jirka Janoušek, ale tentokrát ještě míří nepřesně. V 76. minutě už byl ale Jirka úspěšnější. Opět přichází přihrávka Adama Vlkanovi a Janoušek zvyšuje na 6-1. Sedmá branka od roku. Zorván poslal na steč Sukeníka, jeho ještě golman dočekal, vychytal, ale na Jakuba Šípka už zívala prázdná branka. 7-1. A stejný střelec. 81. minuta. Míč se dostává před branku a Kuba Šípek zvyšuje na 8-1. V 86. minutě byl ve Vápně faulován Adam Vlkanova a pískala se druhá penalta pro otroky v tomto utkání. A ani tu druhou jsme nedali, tentokrát neuspěl Igor Sukeník a po něm ani z dorážky Marek Krát. Velkou šanci jsme potom měli ještě v 87. minutě. Akci rozehrál Vlkanova, krásný centr Urmy, ale Marek Krátký míč nedokázal tečovat do sítě. Poslední devátou branku otroci nakonec vstřelili doslova a do písmene v poslední vteřině. Vlkanova vysunul Sukeníka a jeho přesnou přihrávku do běhu proměnil Marek Krátký. V zápětí rozhodčí Lerch ukončil utkání, ve kterém otroci přesvědčivě porazili účastníka ČFL z Jirny 9-1.